Tak Miloš se nám chystá. Rukavičky, aby se nezablátil, ani trošku, ani kapka bláta. Vidíme, co vydrží Japonec. Wow. Jo, to projede. Jeď, jeď! A zkus zadek, předek. Tyba, ono jak je to lehoučký prostě. No. Ne, teď už se kope. Tyba, to jsou hovna. Japonec nakonec. Už... Nadějně, no. Zkus se jako nahnout, víš, aby si páčil do boku a byla jenom po 2 kolech. Nahnout jí... Ani nehnu. Ty to vážíš, ne? Jak to bylo v těch, ale? No? Už jsem to viděl na YouTube. Hele, koukejte. Miloš si sedne do pána. Tam odsud skákali do toho bláta. Tyba, kdyby se chytla, to by byla držka, au.